Zdárek, nomádi, super, vítáme na dnešním liveu. Po delší době se připojujeme, byli jsme s Denčou oba na nějakých jiných tripech, Denča zavítala do Vietnamu, já jsem projel trošku z Kocka. A takže zpátky do skupiny, dáme, obnovíme nějaký live streamy, přenosy a popojedeme dál tyhle ty textové věci, které jsou super příspěvky, ale obohatíme videem, to je hodně důležitý. My jsme popovídali a nazdíleli. Taky Ahoj. Denčo, super. Jsme připojení a můžeme rozjet dnešní live stream, který si naplánovala do události, tematicky zařadila krásně. Budeme se věnovat tomu, co je hodně aktuální, a to je tvůj příjezd z Vietnamu. Je to asi tak 10 týden, tak nějak. Já Deset jsem dní zpátky asi, no. asi tak 2 týdny. Takže já už jsem hodně v režimu, zase zpátky. Na tebe to ještě dolíhá, co jsem slyšel posledně. Takže jo, Trošku jo. takže to probereme. Zvolili jsme tenhle ten odpolední čas. Livestream zůstane, takže můžete dokoukat i později. A nebudeme natahovat úvody a projedeme rovnou do akce. Takže Denčo, dej tam první otázku, co ti nejvíc vrtá dneska hlavou? Co mi dneska vrtá hlavou? No. Vlastně zaskočil Tak já do toho a vstoupím. dneska mi Dneska jsme hlavou zatím nic měli. teda Jo. Nevrtá. Nevrtá. Dneska Jo, máme možná výborný den, něco jo. protože je po svátku, že jo? Máme čtvrtek, zítra je pátek, pak je víkend na pohodičku. Dneska jsou takový rozdělený ty dny. Týden, že jo, svátek práce, a příští týden zase den volna. Takže dost lidí to pociťuje, ale já třeba vůbec, protože tenhle ten svátek jsem si vůbec nedal, vzal jsem to hodně pracovně. Ten další den bude taky takový napůl pracovní, napůl sice dovolenkovej, to OK, ale freelanceri a obecně digitální nomádi moc nevnímají tyhle ty svátky, které jsou určený státem, a všímám si toho hodně často. Denča nám někam zmizela, to je super. A Sorry. má nějaký trable. Ale to vůbec není nic nového, protože Denču se snažíme připojovat pravidelně 15 minut před livestreamem a z velké většiny, to je dobře, že Denča mě nemůže opravit, jsou to technické problémy na straně Denisky, která se připojuje pravidelně z Liberce. No, nedá se nic dělat, popojedem dál a dáme si Skotsko. Začneme Skotskem, to je krajina, která není tolik objevovaná Čechama, spíš se mluví o té Asii, když si zajedu, ale když si dám nějaký kratší výlet, takový ty evropský, tak OK, to je prostě Chorvatsko, Řecko, Španělsko, Kanáry, ale do Skotska se moc nejezdí, je to škoda, na jednu stranu tomu trošku rozumím, protože ty náklady tam jsou prostě vyšší, ať už prostě je to ubytování, je to jídlo, anebo prostě transport. Proto, aby člověk projel to Skotsko a podíval se na ty takový pěkný místečka, zajímavý, tak je ideální pronájem toho auta. Ten se pohybuje řádově kolem tisícovky na den. A ubytování stejně tak. Ten Edinburgh je město určitě, který doporučuji navštívit, jakmile tam přiletíte, strávte tam pár dní, jak v centru, tak v okolí se dá dělat spousta věcí. My jsme Edinburgh vzali jako základnu a trávili tam vlastně, dá se říct, cca něco jako týden. Tak jo, tak my tady připojíme Denču, máme ji zpátky, ať se na nás taky může podívat a i něco říct. Jsem tady. Tak jo, už to bude dobrý, jo? Jo. Tak výborně. Takže jo, já jsem krátce nastínil Skotsko, ještě asi dokončím ten Edinburgh, kde jsme teda trávili týden. A pak jsme vzali auto a vyrazili na 3 dny na ostrov Isle of Skye, který je
Západně je to nejvíc turistická oblast, ale termínově, pokud jsme zvolili duben, tak to ještě před sezónou, takže výborný čas, doporučuji buď před sezónou takhle duben, možná začátek května, ta druhá půlka už ne, anebo potom na podzim. To jsou takový dvě období, kdy doporučuji navštívit to Skotsko, to počasí už tam je docela držák, my jsme měli krásný dny, jenom dva dny z deseti pršelo, takže to strašně moc ovlivňuje ten pocit z tý dovolený. Jak je pěkně. To rozhodně. No, tak jo, tak abych tady dlouho nevet monolog, tak hodím slovo na technickou Denču a ta nám něco Jenom jsem chtěla říct, že ty chyby nejsou vždycky moje. Slyšela jsem to. Ale teďko, já jsem se totiž snažila něco nazdílet a omlám jsem to vypla, takže přiznám, že to byla moje chyba. A jinak, co se týče, já jsem se vlastně vrátila z Vietnamu. Vrátila jsem se z Vietnamu, asi to je vlastně 10 dní. A my jsme tam teda jeli v úžasném termínu, protože jednak bylo krásný teplo. Nepršelo nám teda ani jednou, co si tak pamatuju. Ale ono, my jsme vlastně týden byli na severu a potom týden na jihu. A na severu to bylo úžasný, měli jsme tam krásný počasí. Vlastně navštívili jsme ty rýžový políčka, takže všechno se zelenalo, takže to doporučuji jet v tomhle období, kdy opravdu to tam všechno krásně se zelená, je to jakoby na pohled, je to hezký, ale hlavně v tomhle období přišlo, tam nebyly skoro žádný turisti, nevím, jestli jsme to chytli zrovna, že jsme měli štěstí, ale v tom Mai Chau, co jsme byli, tak opravdu úplně bez turistů a to bylo super, ale co se tak pak týče třeba toho jihu, tak tam jsme jeli teda podle mě už v období, kdy byly hrozně velký tropický vedra a nedalo se tam teda fungovat během dne jinak, než být ve stínu. A jelikož jsme spíš akční, tak jsme si třeba půjčili motorku a byli jsme celý den na sluníčku a měli jsme z toho pak akorát oba dva lehký úpal. Takže jakoby podle mě vždycky si říkáme, že je dobrý koukat, když někam jedem do destinace, zda tam neprší, nejsou dešťové sezóny a tak podobně. A je dobrý i koukat na to, jaký tam je počasí potom vlastně v těch vedrech, protože to může taky docela zkazit tu dovču, protože opravdu člověk se nemá. Jednak se ani neschladí, protože moře mělo 30 stupňů a vlastně ani na tom sluníčku se nedá bejt, takže za mě asi tak je dobrý koukat na tohle z toho, co jsem třeba nikdy neřešila předtím. Jo, jo. Jura Skotska je, že tam moc teplo není, tam spíš vemeš mikinu, bundu. Je hodně pověstný tím, že prší. Tahle na dovolenou je to super, asi si tam umím představit i pár měsíců klidně, ale celoročně, protože my jsme tam navštívili našeho kamaráda, který už tam 10 let žije ve Skotsku, takže vnímá to, jak tam fungují lidi a je skutečně pravda, že prostě trpějí víc s těma depresema nebo dolíhá na ně taková ta šedá počasí zóna. Což vlastně jsem si připomněl tady u nás v Čechách, protože někdy se o tom mluví, že rychle zapadá sluníčko, je rychle tma a dost prší nebo je takový proměnlivý počasí, tak prostě v tom Skotsku to je mnohem víc intenzivnější a měli bychom být vlastně rádi tady, jaký počasí, v jakým pásu jsme. Mm. Ono to je podobné i v Anglii, tam vlastně taky jakoby těch dešťů je hodně a ovlivňuje to určitě náladu, no. Mm-hmm. Ale zase třeba mě v Vietnamu jako byl hodně jakoby samozřejmě teplej a vlhkej, ale mě tohle podobné podnebí docela vyhovuje, musím říct, takže jakoby já jsem se tam cítila dobře, vůbec jsem neměla problém, nevím, jak některý lidi si stěžují, že nemůžou dýchat nebo tak, tak já jsem teda s tímhle vůbec problém neměla, mě celkově Asie hrozně vyhovuje. Mm. Dobrý den, tyjo, pojďme se posunout na druhý téma, protože to digitální nomádství je spojený hodně s tou prací. Takže pojďme načrtnout to, jak jsme tam popracovali na té naší dovolený, nedovolený. Mm-hmm. Já jsem se vlastně připravila už na tuhle dovolenou tentokrát chytřejc, protože z minulejška si pamatuju, že mi opravdu pracování na dovolený, na kterých jsem míně jak 3 týdny, opravdu nejde, protože 14 dní je obzvlášť na Vietnam hodně krátká doba a člověk je hrozně roztěkaný a nestíhá a vůbec podle mě poslední myšlenka, co je na práci, nemluvě o tom, že internet nevychází, teď se člověk přesouvá a balí
A takže jsem se tentokrát hodně tu práci předpřipravila dopředu, co šlo samozřejmě, co nešlo, to jsem se musela řešit na místě. Ale pracovala jsem hodně večery, abych opravdu jela na tu dovolenou s klidnou hlavou, že všecko poběží, i když já vlastně nebudu online a všechno bude v pohodě. Takže tohle to bylo pro mě hodně důležitý, jakoby tu práci mít zmáklou už dopředu. A dala jsem si s tím hodně záležet. Cool. To je takový asi nejvíc, co jsem takeaway pro mě. Jo. Super. Já jsem do Skotska taky se trošku připravil. Zejména na plánování takových těch věcí, které člověk pak už nechce dělat tam. A co může vlastně udělat dopředu, což jsou nějaký Facebook posty, newslettery. Přesně. Takže, nebo plánování vlastně publikace článků, nebo si je předpublikuje člověk. Takže to jsou věci, které může udělat vlastně dopředu, což je fajn. Jak říkáš, může to udělat vlastně dopředu ideálně, když jede na tu dovču týden, dva, možná tři, možná i ten měsíc. Plánovat úplně takhle dopředu třeba dva měsíce, to je jako už trošku na strategii, ale skoro si ani neumím představit plánovat ale třeba dopředu na tři měsíce, jo? Protože zejména ty sociální média jsou takový jako k aktuálním tématům, takže trefice, netrefice, newsletry, co ti do toho přijde. Takže na mě vlastně přišla taková ta myšlenka, že pár věcí si člověk může naplánovat dopředu a tím si odbaví nějakou pracovní činnost a pak na tom výletě má volnějš, pracovnějš. Ale teď to přichází. Vlastně ta pointa toho digitálního nomádství, jak se říká, jako pracuj na dálku, že pracuješ tam někde a samozřejmě chceš si to užívat i cestovně, to OK, ty si to připravíš tady doma nebo na nějaký jiný destinaci, kde zrovna chceš, tak to je jedna věc, ale ta druhá a mnohem závažnější a o tý teď hodně přemýšlím, posunul mě k ní nedávnej podcast Tima Ferise, který je známý 4-hodinovým pracovním týdnem, ale tenhle ten kluk, chlapík je prostě fakt hodně, hodně geniální a on mluvil o tom, že by jsme měli směřovat k tomu, aby jsme vlastně umožnili, aby to naše podnikání, ten náš projekt fungoval bez nás. Jo? Aby jsme se nestali takovým tím zaměstnancem toho našeho projektu. Což jsem si uvědomil sám na sobě, a klidně u toho Skotska zůstanu, protože já jsem si to teda připravil tady v Čechách, pak jsem si jel na 10 dní do Skotska, tam to bylo v pohodě, něco jsem odbavil, něco už jsem měl připravenýho, paráda, vrátil jsem se do Čech, naskočil jsem zase do vlaku a jede se. A vlastně nikdo nic, dá se říct, nepoznal a moje podnikání fungovalo, projekty jeli parádička. Ale já bych v úvozovkách nemohl zůstat nějakou delší dobu v tom Skotsku v tomhletom režimu. Protože už to předplánovaný by vypršelo, by expirovalo a já bych si to musel znova nahrabat. Jasný. A nemám teda zakomponovaný tyhle ty procesy rozhodovací, co se bude psát například. A tohle to je, že pořád vlastně tam musím dávat nějakou tu práci. No, takže tyhle ty myšlenky mě celkem zaujaly a říkal jsem si, na tom teď budu hodně pracovat. Já si třeba myslím, že tohle je naběh na další trať, že vlastně třeba člověk jako já dělám sociální sítě, tak pro mě jakoby v tomhle tom vlastně je těžký vůbec přemýšlet zatím, no přemýšlet jo, ale jakoby nedokážu si představit, že by to fungovalo beze mě zatím a mě momentálně třeba ani nechci. Takže je to podle mě takové přemýšlení jakoby na delší, jakoby ne každý si to teď v tuhle chvíli danou, kde je, může vlastně dovolit, ale rozhodně si myslím, že ta myšlenka stojí za to, protože přece jenom podnikání je vlastně o tom, že člověk něco buduje, něco dělá, ale není tím otrokem. A to je důležitý podle mě, no. Určitě. Jo. Souhlasím, bych na dlouhou tráť. Určitě jsou věci, které člověk bude chtít pořád dál dělat a je to potom dělat to, co máme rádi. Takže jo, pojďme houpnout na téma. Klidně vidím tady pár sledujících.
Takže můžeme otevřít Q&A, takový ty otázky. Otázky, odpovědi, jestli někdo má Skotsko, Vietnam nebo cokoliv jiného, práce na dálku. Povídali jsme si, já jsem četl poslední příspěvek, který jsme dávali do skupiny, tam byly knížky, co čtem. Máš nějakou novou, co zrovna si otevřela? Jo, já jsem začala číst ve Vietnamu, protože někdy jsem se tam u toho moře fakt nudila, takže jsem začala číst Restart knížku. Je to takový pohled vlastně na podnikání trošku jinak. A docela to se mnou souzní, protože povahově mi to hrozně sedí a celkově se mi líbí ta myšlenka toho. Rozhodně to není knížka pro každýho, je to takový, podle mě, na způsob, ukaž, co umíš, prostě opravdu takový hodně jakoby body, jsou tam krátký kapitoly, je to takový striktní, takový návod prostě pro rychlý podnikání, když to tak řeknu v uvozovkách. A musím říct, že se mi to docela líbí a je to čtivý. Mám za sebou teda 50% knížky přečtených, takže ještě ne, nejsem u konce, ale zatím jo, zatím dobrý, no. Parádička, super. Dobrá práce. Jinak to jsem chtěla, já jsem chtěla k tomu Vietnamu vlastně doplnit, že já jsem měla takovou myšlenku, že vlastně, když přijdu do toho, já vždycky, že na dovolenou nebo někam cestovně, tak si vždycky říkám, že mě tam vždycky napadne hrozně nějaká milionová myšlenka, nebo že tam vyřeším problém z nějakého svého podnikání nebo tak. A vždycky s tím jedu jakoby s otevřenou myšlenkou. A to jsem si třeba ve Vietnamu zase potvrdila, že to tak nefunguje, že pro když chci si nad něčím přemýšlet a nad něčím sednout, tak bych měla mít aspoň sepsané otázky sama na sebe a postupně nějak rozvíjet, ale že doufat, že mě tam něco napadne samo od sebe, tak u mě teda aspoň osvědčilo, že tak nefunguje. To je jen taková myšlenka. Že jsem zase čekala, že přijedu úplně o něco chytřejší z toho Vietnamu, ale a hlavně tentokrát teda jsme opravdu vzali hodně cestovně a věnovala jsem se spíš tomu, co tam zažívám, co jsem se naučila, hodně jsme se vzdělávali a to mi jakoby cestovně dalo rozhodně. Dokážeš odhadnout, kolik teda hodin práce si tam dala? Třeba denně, týdně, nebo za ty dva týdny, co jsi tam byla? Za ty dva týdny? Ať mají lidi nějakou představu, jak spojala vlastně práci dovolenou poměr. Kdybych si měla tipnout, tak by to bylo pokládám dohromady maximálně 10 hodin. Ani ne. Možná dohromady méně jak 10. 10 hodin, jo. Za dva týdny. Tak to je dovča. To je dovča plus něco teda odbavím. Zajímavý. To jsi to hezky předpřipravila. Já, jak říkám, já jsem měla hodně jakoby v uvozovkách bezesných nocí, takže jsem hodně si předpřipravila dopředu, aby všechno fungovalo. A měla jsem respekt, jo? Měla, no, protože jsem se bála hlavně kvůli internetu, protože přece jenom ten internet, jako jsem nevěděla, jak bude fungovat, jak budou fungovat data, i když si to lidi docela chválejí v tom Vietnamu, ale nevěděla jsem. Ale měla jsem tam jednou problém s Facebookem, že mi prostě nešlo se 2 dny přihlásit, asi mu vadilo, že se přihlašuju z Vietnamu. A to bylo zrovna v období, kdy jsem opravdu potřebovala ho akutně používat, takže jsem celou noc nespala a snažila se to s ním vyřešit a bylo to teda hrozný, ale jakoby chyba byla asi na straně Facebooku, nevím. Nepoužíváš VPNku, jo? Předpokládám, že mi pak řekneš, co to je. Ale programek nainstaluješ a on ti mění lokaci IP adresy, to znamená, ty se tváříš, že jsi třeba v Čechách, jo? Takže si právě tam, že existují i nějaký český portály, který vlastně mají blokovaný přístupy ze zahraničí, to znamená, že musíš mít českou IP adresu, takže jsi ve Vietnamu, ty si ho zapneš, navolíš si, chci být v Česku, šup se v Česku, jakoby, protože ty data prostě tečou přes český server a pustí tě to. No, a dobrý, jaký pro bezpečnost, připojování třeba z kaváren, takových do služeb. Píšu si na seznam. K té práci, tyjo, já navážu zrovna třeba tím Skotskem. Já jsem teda tam, jsme tam byli s Enčou 10 dní, myslím si, že to bylo taky hodně cestovní, když dal jsem si čas na nějakou tu práci a myslím si, že takových 15 hodin určitě tam bylo. Něco hodně vyhovovalo, jednak jsme pracovali trošičku s
z pokojíčku, kde jsme bydleli, a v kavárně potom. To bylo dobrý, že jsme v centru právnické fakulty našli dobrou kavárnu. Zadal jsem do Google myslím, Cafes for Digital Nomads in Edinburgh. Mm-hmm. A jeli tam, no. A byla tam prostě mezi top 10, tak jsme ji vybrali, sedli a bylo to super. A vlastně tady chci připomenout to, že jakmile jsme našli jednu tak nějak OK kavárnu, která je dobrá, tak už jsme tam chodili vlastně celý ten pobyt, kdykoliv jsme prostě si řekli, tak budeme teď prostě na hoďku a půl popracovat, tak jsme šli tam a už jsme nic nevymýšleli. Nic nového nehledali. V žádném případě nesnažit se o to najít to perfektní místo, který bude jako super cool, prostředí. Přesně. A Wi-Fi a obsluha a ještě k tomu jako levný kafe. To je jedno, že zaplatíš prostě 3 libry za kafe místo 2,5 liber, no, protože jasný. Ten čas, který strávíš tím hledáním a ještě emočně do toho jsi vyšťavená. Takže ne, prostě nastoupit, sednout, makat, odejít. No, něco jiného, když jsi třeba někde, jo, promiň, jenom si děláš, že něco jiného, když jsi někde 3-4 měsíce, tak pak hledáš, ale pokud jsi někde tak na krátkou dobu, tak absolutně se nevyplatí hledat opravdu jakože dobrý místo, no. No. Chtěl jsem jenom zmínit, že jsou jiný zásuvky, takže je potřeba vzít si adaptér a být na to zvyklej, vždycky vlastně jsme naučený, balím baťoch, do kafečka nebo kovorku, házím notes, házím vlastně kabel zdrojovej a jdu, ale vlastně jsem si nechal na pokojíčku ten adaptér, takže jsem ho nemohl připojit v kavárně. Stane se. Ve Vietnamu jsou teda stejný zásuvky, nebo respektive jsou jiný, ale dají se používat normálně naše klasický, takže to je dobrý. Což jsem vlastně zjistila taky až ve Vietnamu, vůbec jsem se to nezjišťovala dopředu, ale naštěstí to bylo v pohodě. Takže dobrý. Jo. Ty jsi mě tomu zmiňovala, že jsi makala na Wi-Fi, mobilních datech, jak jsi to měla? Já jsem teda převážně, co se týče, počítač jsem se vždycky připojovala na Wi-Fi, když jsme byli třeba kde jsme byli ubytovaný, tak jsem se připojovala, a jinak jakoby Instagram a Facebook jsem všecko jela na datech. Na letišti jsem si koupila neomezený, měly být neomezený data po celou dobu, myslím, že říkal pár měsíc, a po týdnu mi vypršely. Takže nevím, jestli jsem naletěla já, nebo jestli jsme se špatně pochopili, ale jelikož jsem dělala ještě vlastně internet, jsem poskytovala mamce a manželovi, aby se připojovali, takže jsme to pěkně zahltili, ty data, a po týdnu byly pryč, takže to bylo pak, a pak jsem mi nechtěla samozřejmě nic dokupovat. Takže jsem spolíhala na to, že na tom ostrově se vždycky připojím někde na Wi-Fi. Takže na tohle pozor. Nevím, no, jestli jsme se špatně pochopili, nebo to. Takže jasný. Já jsem byla tak jakoby ready rychle koupit kartu, hodit to tam a utíkala jsem z letiště pryč, takže možná jsem si mohla dát trošičku víc času to prozkoumat. Jasný. Ale dej nám vědět ještě, jaký třeba poměr té práce si odbavuješ na mobilu a jaký poměr na laptopu. To je docela zajímavý, protože děláš soušly, které jsou hodně spojené prostě s apkama, které jsou, dá se říct, výhradně jenom na telefonu. Mm-hmm. Jaký tam máš poměr telefon, počítač? Jako i převážně dělám, řekla bych, jakoby 80 počítač a 20 telefon, protože na telefonu ve finále spíš jenom kontroluju, že všecko běží jak má, a na Instagramu samozřejmě storíčka, protože ty z počítače zatím nejdou dělat. Teda některé aplikace už na to existují a ty já nepoužívám. A jinak jakoby příspěvky, plánování, tak to používám later. Aplikaci, kterou už se všechno z počítače. Tvorba obsahu, to samý, počítač. Dělá se mi to rozhodně líp, takže ten, jakoby ten telefon je opravdu spíš pro tu komunikaci, e-maily a potom kontrola těch příspěvků. A odpovídání na komentáře, nějaká aktivita na tom Instagramu a tak. To všechno pak z telefonu. Zajímavý. Tak jo, díky za to. Tak co? Otázky publika? Nekoukám, nevidím. Zatím nic. Máme v pohodě, můžete dávat, až mrknete na videjko. Vrátíme se k tomu. Máme ještě nějaký téma? Podtéma, který bychom chtěli v rámci
Vietnam, Skotsko, práce v zahraničí rozebrat, nevím čo. Chci jsme seknout. Jo, dobrý. Já si myslím, že jsem řekla úplně jakoby tak nějak všechno, co se týče tohohle z toho práce. Venča má nový podcast, nový díl o Vietnamu, takže tam to rozebírá víc, ty svoje přípravy na to, jak odjet do Vietnamu a pracovně to nechat volnějš, to je super. Byl dotaz ve skupině, a navážu na Daruj dobro, který pořád plyne, a byl dotaz s tím, jestli to nějak neuslo. Neuslo to, pořád to funguje, běží to. Příspěvky nějak nejeli, ty články, vlastně, který se psali, tak ještě visej, komunikuju s portálama jejich zveřejnění, takže to půjde. Já si myslím, že tenhle měsíc to se tam zveřejní. Už se něco zveřejnilo, ty vody byly super, si myslím. To byl krásný článek. Medvídky usiluju právě o velmi dobrý portál. Takže trvá to díl, než si člověk myslel. Chyba je na mojí straně, na straně člověk se učí. Pokladů. Další postup je avizovaný na sociální sítě. A budeme se propojovat s různýma dalšíma projektíkama, a chtěli jsme to posunout, a to má docela dobře Denča nařečený, co jsme posledně povídali, a ty si shrnovala vlastně ten posun. Shrnovala, no, ale... Pojď to tam zopakovat. Mně se to líbilo to... právě, jak jsi to vyjádřila těma slovama, že bych to ani já prostě nedal takhle. Já se ale nepamatuju, co jsem vlastně říkala. Možná to bylo včera, viď? Bavili jsme se o Daruj dobro a Jo. A mě úplně vypadla ta myšlenka teď. Pojď. Ty mě vždycky něčím zaskočíš. To je fakt nefér. Každopádně, když se vzpomenu, tak vám ten souhrn napíšu sem do komentáře. Tak. Jo, o to nepřijdete. Nemusíš, to tady budem čekat do té doby, než si vzpomenu. Jo, než si vzpomenu, super. Ne. Myšlenka byla taková, že vlastně reaktivizujeme skupinu proto, aby lidi získávali si nějaký reference. Mm-hmm. Gary Vaynerchuk o tom mluví úplně výborně, klidně na Spotifyčku, doporučuji jeho podcasty. A jeden z největších trendů, který je a je doporučovaný lidem, kteří chtějí být úspěšní, ať už v rámci podnikání, tak freelancingu, tak aby začali pracovat zadarmo do nějaký dobrý společnosti, pokud prostě budu chtít být. Zajímá mě hvězdy a vesmír a rakety, tak prostě pošlu tam CVčko do SpaceX, jo? Nebo do NASA. Mm-hmm. No, pokud mám auta, tak jedu, šup, Mercedes, Jaguar a takový. Nebo mě zajímají nějaký jiný věci, tak prostě si vyberu ty top společnosti, projekty a rozpálím to tam. Mm-hmm. Výhoda studentského prostředí je, že spousta vysokých škol má různý kluby. Takže já si prostě pokud si psát, tak se zapojím do nějakého reportérského klubu na vysoké škole a oni mi dají médium, který už je navštěvovaný, a já tam publikuju články a je to super. Mm-hmm. A my ve chvíli, kdy se dostaneme z té vejšky nebo z té střední a teď najednou uvažujeme o tom, že se zapojíme do pracovního života, nechcem skončit jako prodavači supermarketu, tak najednou hledáme různý projekty, společnosti, které by nám mohly pomoct. A uvízneme v tom, že si radši stanovíme malou hodinovou sazbu a budeme si vydělat nějaký kačky, aby jsme získali nějakou tu referenci a samozřejmě i platili účty a složenky. Gary, co říká, je, že to je strašně krátkozraký,
a měli bychom víc zaměřit pozornost na to, co získáme, takže jaký zkušenosti prostě z toho jsme schopní vytáhnout. Mm-hmm. To byl ten náš původní záměr, aby tady ve skupině jsme vytvořili projekt, na který se nabalí prostě x lidí a společně ho vyboostujeme a nahrneme do něj energii a dáme ho prostě světu České republice a tak nějak se to prostě propojí. Úplně to nefrčí, tak jak to bylo nastíněno, ať už z jakýchkoliv důvodů, to je OK, já to respektuju, akceptuju a jsem s tím srozuměnej. Takže naprosto v pořádku, kdo bude chtít dál se jakýmkoliv způsobem jo, zapojit, tuhle myšlenku. Přidat, už jsem může, doma. Pokud je to něco, co vás nezajímá, co vás, kde se jako angažovat nechcete, ani vás vlastně nezajímá ten průběh, OK, naprosto v pořádku, čas od času do skupiny něco postnem, jaký jsou progresy, ale skupina se drží rámec digitální nomádi nové generace, jak jsme to nazvali, cestování, práce, nový životní styl. Jo. Jinak jakoby daruj dobro, samozřejmě my s Martinem to furt budeme dělat, projekt se nám líbí a rozhodně si myslíme, že má nějaký potenciál, takže budeme průběžně dávat nějaké informace, protože přece jenom jsme to společně, jsme se do toho nějak pustili a lidi jsou tady, kteří o to mají zájem, na Instagramu furt vidím, že to tam někdo taguje, za což jsme hrozně rádi. A tím pádem, když vás jakoby, budete se chtít k nám zapojit, tak stačí vždycky napsat, že máte zájem a prostě můžete na tom s náma společně pracovat. A myslím, že tahle cesta bude nejlepší. A ještě jsme se říkali s Martinem, že samozřejmě víme, jak je důležitý se propojovat a chtěli bychom to umožnit i v téhle skupině, takže jsme přišli s tím, že bychom vám dali rádi prostor, abyste občas publikovali svoji práci, kterou děláte nebo co děláte a vlastně navzájem jste se tady mohli i propojit v té skupině. Sí, yes. Jo. Ano. Přesně tak, přesně tak. Jo, Vinča na to naváže, nějakým příspěvkem očekávám. Jo. Tak něco. Přesně tak. Představuju, super. Jo, tak představuješ. Představuju si to dobře. To je dobrý, tak jsme domluvený, končíme na historickém počtu shlédnutí, takže nejvyšší čas ukončit na ten live stream. A já myslím, že jsme natáhli krásnou půl hodinku a jo. Pokud budou dotazy, tak samozřejmě rádi hoďte něco do komentářů a budeme se tomu věnovat. Pokud vás zrovna nic nenapadá, v pohodě, zavři Facebook a začni dělat něco víc produktivního, než jenom koukat a sledovat. Nezapomeň na poměr vzdělání a samotný práce, na což jsme taky dávali live stream, najdeš na YouTubeku. Si myslím, že jsem to i sestříhal, tohle z toho konkrétní. Mm-hmm. A jo, já si myslím, to je za nás všechno. Další týden. Určitě, dám zase událost. Tak jo, ahoj. Čauky.